Pražská mincovna uvádí stříbrný odražek 5 dukátů Prašná brána. Dukátové ražby Pražské mincovny mapují nejvýznamnější pražské památky. Mezi ně se řadí i Prašná brána, v jejím sousedství mincovna sídlí. Motivem ražby jsou sochy, které stráží portál při příchodu na Staré město. Z averzu na nás hledí sedící postava Karla IV. V pravé ruce třímá žezlo, v levé pak jablko. Pozadí ve stylu vitráží oken Prašné brány doplňují Karlovy rodové erby. U panovníkových nohou najdeme také podpis autora Vladimíra Opla. Opis Prašná brána je skryt ve vlisech v podobě cimbuří. Mincovní pole doplňuje Karlova ozdobná iniciála. Iniciála na reverzu nás nenechá na pochybách, o jakého panovníka se jedná. Této straně vévodí sedící postava Přemysla Otakara II. Král železný a zlatý drží v pravici meč, v levici jablko. Také on má v pozadí erby z Prašné brány a vitráže. Odražek 5 dukátů Prašná brána razí Pražská mincovna z ryzího stříbra v kvalitě prův a v patinované úpravě. Medaile má průměr 34 mm a váží 16 gramů.